Jsem zajisté naprosto zdrav. Jsem zajisté naprosto zdrav. Jsem zajisté naprosto zdrav. Narodil jsem se v Rouchovanech, okres Moravský Krumlov. Jsem absolventem Filozofické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Brně, obor psychologie, filozofie, odborná větev. Po absolutoriu uvězněn, nyní pracuji jako pomocný dělník v závodech Jana Šverby. Já. Byl jsem již dělníkem na stavbách, byl jsem pokrývačem, rozvážel jsem a roznášel jsem brambory, skládal jsem brambory z vagonů, boural jsem a stavěl jsem domy. Učil jsem se zámečníkem, vyučil jsem se jako soustružník, soustružník kovů bylo moje řemeslo, dostal jsem i tovaryšský a výuční list. Byl jsem i velký samotář. Chodil jsem sám a sám celé dny, noci, hodiny, přemýšlel jsem o všem. Uvažoval jsem o sobě, o lidech, o hvězdách, o lidském životě. Byl jsem i dlaždičem, šoférem, byl jsem i hlídačem, byl jsem i plavčíkem, ano, a byl jsem i popelářem. Byl jsem i uvězněn a byl jsem i v blázinci. Ne však, že bych byl vinen, nebo nebyl zdravý, ale abych i to poznal. Já jsem již vše poznal a všemu se vyučil, však všemu jenom já sám jsem se naučil. Nyní jsem básníkem a vědcem a tím již zůstanu. Loni na 1. máje jsme se zúčastnili celá naše brněnská umělecká avantgarda májového průvodu. Namaloval jsem sám několik transparentů, které jsme nesli, že na jednom bylo ať je Jan Novák, vůdce brněnské bohémy, na druhém brněnská bohéma zdraví 1. máj a podobně. V tomto průvodu jsme, že byli my všichni, jak už jsem se zmínil, potom se k nám přidali různí další občané, naši příznivci a jako velká skupina jsme se blížili k tribuně, že? U tribuny jsme, prosím pěkně, celý průvod zastavili, přednesl jsem tam, že ano, soudruhům svoje verše na téma dělníci, že ano, byli tam různí, že? Soudruzi, skuteční soudruzi v uvozovkách, že jak to bývá. A pokračovali jsme s průvodem dál, potom, prosím pěkně, se začaly ozývat různé hlasy, ať žije Jan Novák, že ano, největší umělec všech dob. A různé jiné hlasy, byly tam dokonce Jan Novák do vlády, i tyhle věci tam byly, Jan Novák na ministerské křeslo. Ovšem našlo se i několik nezodpovědných živlů, že ano, kteří zase volali Jan Novák na elektrické křeslo. Že, což ovšem tihleti pozitivní lidé odsoudili, že zpranířovali tyto živly, že tyto živlové přestali potom, že se ozývat a vyniklo jenom to pozitivní Jan Novák na ministerské křeslo, to je do vlády, že ano. Všichni s tímto voláním mě odnesli, že ano, na ramenou domů. Pane Novák, kolik jste měl žen? Žen jsem měl stovky tisíc. A pořád jste? Pořád jsem zajisté panic, poněvadž moje panenství se denně obrazuje tak jako já celý, že ano. Prosím pěkně, teď přejdeme k tomu, o čem byla zmínka předtím. Je to téma brněnské umělecké avantgardy. Měli jsme točit film sice v Brně, jenomže kolega Fuxa nemá v Brně tu aparaturu, že na to vybavení technické, jako máte zde v Praze. Tudíž oproti Brnu, že ano, jste v této výhodě, ovšem, kde jsme my, tam je střed světa, tudíž dnes je přímo zde v Praze, že? To téma se týká brněnské avantgardy, ovšem i vší světové avantgardy umělecké, která se sjednotila a byla ta síla taková, že otřásla světem, že ano. Celý se vyvrátil z kořene, způsobili jsme díry do světa, že ano. Tak prosím motiv z této hry. Vánoční sen se mi zdál, poezie je hudba, jí sama pravda a krása zní. Dívko, buď cudná, měj ráda svého hocha, sic hoch tvůj půjde raději sám žitím než s tebou, ve dvou se jde tehdy krásně, když vás poutá pás sněhy, když jste sobě naplněním, splnili jste snění. Ovšem povolali jsme, že členy SNB, kteří zjednali nápravu. Tito živlové, že ano, byli z těchto míst odklizení, že film normálně proběhl a natáčeli jsme dál, že
Tak při tomto důstojném, že pohledu na tento symbol naší státnosti, jistě by bylo vhodné říct si vám svoje verše na téma osvobození. Ovšem k tomu bych chtěl ještě něco podotknout. Za můj postoj právě k tomuto státu, že k naší dělnické věci jsem prosím dělník, komunista, internacionalista, že ano, jsem byl velmi persekován od těchto stát, které jsme vyhnali, že ano. Než byli vyhnáni, tak se chtěli přičinit o takové věci, jako je případně na mě vyvolat takzvanou noc dlouhých nožů, že ano. Celé 3 neděle mě chtěli propichovat, ano. Dobývali se do našeho příbytku. To byla jedna příhoda. Těch příhod bylo více, zajisté postavili mě šibeničky u nás v závodě, že? Ty šibeničky byly málo esteticky upravené, proto jsem ty šibeničky vždycky ještě sám upravil, poněvadž i když na šibenici, tak na šibenici pěkné, že ano. No a tak to byly takové různé příhody. Nemáte vy tam celou čtvrt šibeničky v Brně? Bylo jich tam hodně, ano, dávali mě různá jména, že ano, chtěli mě nazývat, že ano, Husákem, že ano, a Rusákem, že ano, a Brežněvem a měli za to, že mi tím nadávají. Ovšem, skutečnost byla naprosto jiná. Tudíž to byly takové ty příhody kolem tohohle srpna, že? Ovšem, jak už jsem vzpomenul, tyhle ty věci jsou za námi, stáda byly vyhnány směrem přes západní hranici, proto je na místě téma osvobození. Po době, kdy krysy a potkaní, kolaborantní smečky zaradili Julka Fučíka, kdy hitlerovští pochopy řvali do světa, že budou pálit a ničit národy, se ozvala pravda světa, se ozvala píseň svobody. Přinesli bratři z celého světa, sovětští geroji, přinesli krví svých životů, stateční lidé, ti, co se nebojí říct vrahovi pravdu do očí a stát za ní svým životem, aby se již nikdy naše zem nestala ghettem. Tak toto by byly prosím ty verše, že ano, obecně na naše osvobození. Ovšem vzpomenul jsem si ještě na jinou, že ano, takzvaně aktuálnější notu na toto téma, to bych vám také rád pověděl. Ovšem to vám přečtu, poněvadž jsem zatím tyto věci se neučil z paměti. Osvobození. Osvobozený byl byrokrat, který šel rubat uhlí, aby dopomohl k bohatství společnosti. Osvobozená byla prostitutka, která už nechodila za dolary či bony, ale která šla dělat švadlenu a šila róby. Osvobozený byl policajt, který již nepotřeboval nosit pendrek. Pendreky byly jen na jídlo, uniformované sbory se rozpustily a lidé dělali již jen práci, která je všechny živí. Osvobození byli snoby, kteří se již nešklebili při slově komunismus, revoluce a dělník, ale vázali snopy na poli. Stotožňuji se s kolegou Jugasem v těchto referencích, ovšem Čech, vlastenec, to by bylo málo, že ano, nebo Čechoslovák, jsme internacionalisté, jak samozřejmě i celé umění, že? To mluví k celému světu, i k Americe, že k západu, k východu, ke středu, že? K severu, k jihu. Tudíž je třeba, aby celý svět, že ano, naslouchal, natahoval uši, slyšel náš hlas, že ano, tak příkladně i Amerika samotná, která již zrala, tak jako celý svět, že ano, k socialismu. Během 20 let je celý svět rudý, že ano, to je historické faktum. Tudíž kážeme tu věc my, od nás, že z našeho středu, ten střed je zde, u nás v Brně, že ano. No tak pravá ruka jistě, no ovšem i levá, poněvadž jsem vlastně univerzální, tudíž i já celý, že? Mám napsané všechno. Divadelní hry, vědecké práce, mám poezii lyrickou, sociální, pantomimické hry, opery, balety, pantomimu. Mohl bych vám příkladně, že ano, z jedné opery předvést, že ano, několik jejich motivů, a to vlastně na závěr tohoto snímku. Opera nese typický název, že ano, Jan Novák Mesiáš, což je samozřejmé. A proto. O, sana, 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 sana. O, Jana, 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 Jana. Novák, Novák, Novák. O, vy bídní, žehnám vám. O, vy bídní, žehnám vám. Bijte se v prsa a jděte do sebe, jedině tak se dostaneš do nebe. Nebe je chytrých a nebigotních. Aleluja, aleluja.